My jsme odehráli na naše poměry, co se týče Nymburka, velice slušný zápas. Vyrovnali jsme se Nymburku v doskakování jak v obraném, tak útočným, což mělo na ten konečný výsledek docela velký vliv. Nicméně první bod v sérii nemáme, i když jsme si ho hrozně moc přáli a bylo by to pro nás něco jako malý vítězství, jako skoro soutěži. Nicméně dvě vyhrané čtvrtiny s Nymburkem se počítají a na tenhle ten výkon bychom chtěli navázat už i zítra, protože my tím, že hrajeme s Nymburkem, s nejlepším týmem soutěže, tak pro nás je to takový malý svátek a chceme podávat co nejlepší výkony. První čtvrtina byla o 10, vám se potom povedlo jednou vrátit do zápasu na začátku druhý půle po druhý, tak těší vás, že kluci ukázali tuhle bojovnost? Tak my jsme bojovný tým, nám v některých situacích nic jiného ani nezbývá, pokud jako opravdu bojujeme na 100% a necháme tam všechno a jdeme tak jak se říká na krev, tak potom my můžeme být velmi dobrý tým. Ve chvíli, kdy si začneme myslet, že to umíme hrát, tak v tu chvíli ta naše výkonnost není taková a na tom výsledku toho zápasu se to projeví. A já sám jsem byl překvapený, že my jsme dokonce šli přes Nymburk do nějakého čtyřbodového vedení na začátku třetí čtvrtiny a pokud by se nám tady tyhle podobné úseky povedlo zopakovat i v dalších zápasech té série, tak to pro nás bude jenom dobře, protože potom můžeme ten nymburský mančaft potrápit ještě víc. Co potom rozhodlo, že potom, co jste se dostali do vedení, to Nymburk vzal zpátky a rychle odskočil? Nymburk má obrovskou kvalitu hráčích z perimetru, jo? To znamená, že Ross, Harding, Hruban, ve druhém poločase i Paliza, který v prvním poločase nějaké dvě, tři situace spoza trojkového oblouku neproměnil, ale v zápětí ve druhém poločase ukázal, proč je jako střelec nároďáku. Jo? Takže tam ta obrovská kvalita z toho perimetru, pokud začne trefovat ty koše z dálky a my jim k tomu dáme prostor, tak pro nás je potom hrozně těžký ten Nymburk zastavovat, protože v tu chvíli se rozjede rychlej protiútok, v tu chvíli se přidají pivotmeni, kteří do té doby, řekněme, byli pod velmi dobrou naší obranou a potom se tam vytvoří ten náskok, jak Nymburk vede 10 nebo 12 plus a je to ve druhém poločase, tak je strašně těžké se potom vracet do toho zápasu zpátky, takže pro nás vyhrát dvě čtvrtiny s Nymburkem je takový, řekněme, malý vítězství a jak už jsem říkal předtím, na tohle bychom chtěli zítřejším zápase navázat. Spokojení, spokojení nejsme, někomu se ten výsledek může zdát příznivý, ale Mě prostě mrzí ten náš herní projev, tu poslední čtvrtinu, protože my jsme se tam začali soustředit úplně na jiné věci, než byla naše hra a Nymburk to prostě potrestal. Začali jsme tam diskutovat s rozhodčíma, začali jsme se dohadovat. Nehráli jsme v útoku tak, jak bychom měli. V obraně jsme dostali pár lacných košů a to se prostě takovým zápasem nemůže stávat, protože s Nymburkem pokud vypustíte jenom na chviličku, tak to trestá, takže tři čtvrtiny super, ale pokud chceme něco vytěžit z téhle série, tak prostě musíme odvést 40 minut kvalitní výkon. Jste tam měli dva úseky, kdy jste se vrátili do zápasu na žádku druhých půle, jste dokonce šli potom i do vedení. Co nakonec rozhodlo, že to Nymburk zase rychle získal zpátky na svou stranu a rychle to? Řekl bych to, že prostě jsme nedokázali takhle hrát po celou dobu, že i když jsme pak vytvořili nějaký tlak, dostali se do vedení, tak pak prostě zase přišel menší výpadek z naší strany a když to Nymburk ten si jel celou dobu furt to svoje, bych řekl, takže řekl bych, že rozhodli o vítězství Nymburka, rozhodli než jejich hra, tak spíš naše chyby a já věřím, že se z toho poučíme a půjdeme do toho zápasu úplně jinak zítra. Co nejrychleji zregenerovat a zítra to zkusit tak, jak ty dva úseky v tom zápase? Samozřejmě, já si myslím, že od nás nikdo dneska neočekával, že bychom vyhráli, ale my do těch zápasů jdeme se vztyčenou hlavou a nikde není dáno, že nemůžeme Nymburk porazit, takže my s tímhle přístupem se snažíme jít do všech zápasů, vždycky se budeme snažit předvést náš maximální výkon a uvidíme, co z toho bude. Okay, like we expected, it's going to be not an easy entry into the playoffs, especially because of this long break. Basically, the team who don't qualify to playoffs
directly or let's say some kind of advantage because they're in some rhythm of the games. But regardless of this, I think second half, except first 5 minutes of the third quarter, we can be satisfied with offense. The first half we struggled on offense, we couldn't make shots. That we had a lot of open shots, so hopefully it's going to be better tomorrow. A lot of mistakes also on defense, but overall we can be happy with the win and the way we handled the second half. The struggle with the offense in first half, it was because the two weeks break that defense of both teams was really good and maybe some atmosphere of the first playoff game. No, for sure. Look, first playoff game, from my experience, is always tough, especially if you are a big favorite. You play against the team who was not even in A1, so it brings some different mindset also to the players, which is shouldn't happen. But for sure, it was this long break affected us. We need to respect also good defense of Děčín. I think they didn't play bad defense, they played good defense. Even though we found open shots, we had open shots, but we just, our execution was not on the level we are used to. Yeah, but in the second half, when Děčín was in lead, then we were really good in defense and made this open shots, and that's why it's different. Yeah, especially in playoffs, good defense brings you confidence on offense. The same goes if with the bad defense, you become nervous on offense. So this is what happened in the first 5 minutes, and when we continue the game and the last 15 minutes of the game, I think we step up on defense, we play better defense, and created some open shots with the confidence we made them. And this is the most important thing. It loves to play good defense and win the game by defense. Naše první čtvrtfinále po dvoutýdenní pauze, bylo to v té první půli znát, že ten útok nebyl úplně asi tak podle našich představ? Bylo to samozřejmě znát a myslím, že nejenom naše taková možná nemohoucnost střelecká, ale myslím si, že i soupeř si zaslouží kredit za to, že narušoval takový ten náš útočný rytmus za všech okolností, v podstatě snažil se faulovat, zastavovat náš rychlý přechod a my jsme se s tím dlouhé minuty nedokázali vypořádat, takže potom na konci, myslím, té třetí čtvrtiny jsme se trošku rozběhli, dali jsme jednoduché koše, odskočili jsme, tak to už vypadalo jako naše hra a samozřejmě tohle je playoff, musíme počítat s tím, že soupeři si tady nejezdí zahrát. Oni prostě mají taktiku, mají představu, jak s námi hrát a my se s tím musíme vypořádat. A už zítra máme samozřejmě šanci předvést lepší výkon, protože ten dnešní nebyl moc přesvědčivý. To bylo právě hlavně v obranách, že platí pravidlo, že v playoff vyhrávají obrany? Samozřejmě. Všichni to říkají, všichni, co v basketu něco dosáhli, tak to vědí. Když se člověk rozebere ten útok a tu obranu, tak obrana je vždycky věc, která se dá dělat konzistentně i za všech okolností a v útoku, když vám to prostě někdy nejde, tak se nedá nic dělat, to prostě tak je. Trenér soupeře tě chválil za druhý poločas, že spolu s Jirkem jste byli tím prvkem, který to rozhodl. V čem třeba spolu tvýho pohledu byl ten druhý poločas jiný než první? No tak my jsme tam ale neměli zase do toho druhého poločasu úplně šťastný vstup, tam jsme prostě nechali Děčíny do vedení, což se nám už dlouho nestalo něco takového, ale myslím si, že to byl výsledek toho, že jsme prostě nebyli jsme v rytmu celý první poločas, vstup do druhého poločasu nebyl dobrý a to, co si myslím, že ten zápas zlomilo, byla na konci třetí čtvrtiny a potom samozřejmě přechodu do té čtvrté. Dobrá obrana, myslím, že jsme zůstali na nohách, někde jsme zbytečně nevypomáhali, trošku jsme začali hrát chytřej, Děčín se tam trošku nutil do některých nájezdů, měl z toho takové zahozené balony, ztráty a my jsme to prostě vzali, rychle doskočili a šli do protiútoku a tam jsme potom dali 3-4 koše za sebou, nabalovalo se to za sebe, tak jak jsem říkal, už samozřejmě vypadalo jako naše hra, kterou se chceme prezentovat strašně rychle a přehrát to se soupeře rychlostí a dynamikou. Hrála tomu třeba i taková ta zkušenost, že
když vám to první půli moc napadalo, že jste si hledali prostě jednodušší třeba pozice nebo jiný pozice, na kterých se chytnout a pak vám začalo padat i záky? Tak jedna věc je vždycky hledat nějaké pozice, které my chceme, druhá věc je být chytrý a využít toho, co nám ten soupeř dává. Takže v tom najít nějaký ten balanc se nám prostě první poločase moc nedařilo a v tom druhém poločase už to bylo lepší, ale já si myslím, že prostě Děčín není hloupý tým, to, že jde z 8. místa. Já bych je vůbec nepodceňoval, mají tam zkušený hráče, my samozřejmě taky. A play-off je o tom, že to je prostě série na 4 vítězné zápasy a to, že se nám nedaří jeden poločas, to se samozřejmě může stát a musíme zůstat hlavama ve hře, prostě čisto, co se na tom hřišti děje a někdy nechodit jak berani do věcí, které prostě nefungují. To každý soupeř je jiný a my jsme to už zažili, tuhletu, řekl bych, základní část. Jsou soupeři, kteří prostě v nějakých zápasech se jim na nás extrémně daří a my se tomu prostě musíme přizpůsobit. Pak je to, že vždycky přijde nějaká taková ta série, kde se nám povede rychle skočit. Bylo to dneska ty trojky Jerika, ty trojka s Foulem, kde se to rozhodlo? Jo, tam si myslím, že to šlo vidět, že jsme trošku dostali jsme vítr do plachet. Jerik, jestli se nepletu, 2-3 koše po sobě, mi se tam podařilo prostě párkrát být jakoby součástí týmové dobré obrany, kdy prostě jsme si vypomohli, rezultovala z toho ztráta soupeře a rychle jsme šli do protiútoku a volili jsme dobré věci a tam jsme vytvořili ten náskok těch nějakých 13-15 bodů a uklidnili jsme se. A samozřejmě, jak si narážel i té předchozí otázce, máme trošku mladší tým třeba než minulý rok, ne úplně tolik zkušeností a o to více musíme být soustředění a používat v té hře prostě hlavu a číst, co se tam děje a nemyslet si, že máme něco, co bude prostě fungovat vždycky. Ta hra je o chytrosti a zejména prostě Děčín, si myslím, zkušený coach, zkušení někteří hráči, kteří mají v play-off něco za sebou, musíme k tomu přistupovat i trošku takhle.